Já vás tady vítám. Doufám, že mě slyšíte v těch zadních řadách. Jste mohli slyšet, tak mé jméno je Jiří Eichmann a já pracuji v brněnském Nerdhetu. Člověk, který má na starosti tým, který pracuje na desktopových aplikacích. To znamená třeba LibreOffice, Firefox, Chromium a pak některé aplikace třeba z GNOME, Evolution, Nautilus a podobně. A v dnešní přednášce bych vám chtěl říct něco o Waylandu, což už dneska de facto, jak si dozvíte, je neoddiskutovatelná budoucnost Linuxového desktopu. Úplně na začátek, byl by mi někdo schopný říct, co je Wayland? Jestli se tady nejde. Nebo jste tady asi všichni, co jste ten termín někdy slyšeli, že? Ne. Náhrada, dá se to tak říct, nicméně Wayland de facto není nějaká náhrada jedna ku jedné za X-server, a to z toho důvodu, že Wayland není žádná komponenta v systému, to není žádná prostě jako vrstva, přes kterou něco teče. Wayland je de facto protokol, který definuje tu komunikaci mezi kompozitorem, tím display serverem a kompozitorem v jedné osobě a klienty, což jsou ty desktopové aplikace. No, plus ještě Wayland se jmenuje taky ta knihovna v C-čku, která tady tento protokol implementuje a které potom ty jednotlivé části používají. Takže není to jako X-server, nějaká vyloženě komponenta v systému, která by byla třeba někde mezi tím kompozitorem a mezi těma klientama, zprostředkovávala tu komunikaci, ale je to de facto protokol, který tu komunikaci definuje. Tuší tady někdo, jak ten název Wayland vzniknul? Měli jsme, už jsem slyšel, že nefunguje bar Wayland, takže v Brně se to hodně lidem asociuje tady s tím Wayland barem, nicméně podle Wayland baru v Brně to nevzniklo. Jak tady někdo správně poznamenával, je to město v Massachusetts, docela v takové vybrané lokalitě, kde mají de facto dokonce i veřejné cesty a tak jsou soukromé, mají tam soukromou policii a tak dále, takže nějaká hodně jako high class oblast, která je takovým snem liberálů. A jmenuje se to kvůli tomu, že ten zakladatel Christian Hexberg, který v té době pracoval pro Red Hat má kousek od toho pobočku, hlavní vojovou pobočku v Americe, tak jednou přes to město prostě jel a asi se mu to zalíbilo, tak ho pojmenoval Wayland. Jak to se týče té historie, tak jsem říkal, zakladatel je ten Christian Hexberg, který v té době pracoval v Red Hatu. Pak se přesunul do Intelu, právě aby pracoval tady na tom Waylandu, kde strávil několik let a myslím, že poslední rok pracuje v Google. Začátek projektu už de facto bude to 10 let, takže 2008. Vydání první stabilní verze bylo v roce 2012, což už bude taky 5 let. A úvodní podpora v nějakém tom desktopovém prostředí byla v GNOME, taky už to bylo 4 roky, docela dlouhá doba. A první zařízení, které šlo opravdu mezi uživatele, byl telefon Yola, tak o tom se taky možná mohli slyšet, v roce 2013, kde se od té doby taky celé to prostředí běží vlastně na Waylandu. Pak o 2 roky později se přidalo taky KDE, které podporuje dneska taky už docela slušně ten Wayland. No a z těch velkých distribucí byla Fedora vůbec první, která na ten Wayland přešla jako ve výchozím nastavení. Samozřejmě jsou potom takové ty distribuce jako Arch, které se řídí tím, co má defaultní upstream, takže Arch dneska vlastně taky ve výchozím nastavení používá Wayland, protože tak to má nastavené GNOME.
A mimochodem třeba Ubuntu oznámilo, že přejde na, na Wayland ve výchozím nastavení ve verzi 17.10, takže i to Ubuntu už se k tomu blíží docela rychle. Co se týče ještě té terminologie, tak jak jsem říkal, ten Wayland je nějaký ten základní protokol, který definuje opravdu tu nejzákladnější komunikaci, která je potřeba mezi, mezi těma klientama a tím serverem. Nicméně ti zakladatelé toho Waylandu chtějí nechat tady tento protokol pokud možno minimalistický a veškeré jak kdyby, rozšiřující se věci jsou v balíku tzv. Wayland protocols, což jsou dodatečné protokoly, které definují především funkcionalitu, kterou najdete na desktopu. Takže takové to jako drag and drop, copy-paste a takové na to jsou všechno prostě protokoly, které třeba takové to drag and drop na, na mobilu prostě neuděláte z okna do okna. Takže to, to třeba v tom Wayland protokolu není. Ten Wayland protokol by měl být fakt jako, takový jako nejnižší společný jmenovatel. A tady ty dodatečné věci, funkcionality pro ty různé platformy by měly být v těch Wayland protokolech. Pak ještě existuje Weston, což je mimochodem taky město v Massachusetts, kousek od Waylandu, takže z nich ten název má stejný původ. A to je referenční implementace toho kompozitoru, takže na tom si prostě zkouší, jak to funguje, případně některé prostředí ten Weston používají. Když se třeba ladí ty ostatní kompozitory, tak když se zjišťuje, jestli je chyba v klientovi nebo v serveru, tak pokud se ta chyba nevyskytuje ve Westnu, tak je to potom chyba v tom kompozitoru daném. Pak ještě existuje X-Wayland, což je kompatibilní vrstva pro aplikace vyžadující X. Že nikdo nepředpokládá, že by celý ten ekosystém desktopových aplikací na Linuxu přišel z roku na rok na Wayland. Některé ty aplikace asi nepřejdou nikdy. A jak existuje tady ten X-Wayland, už vlastně vy si v té sešně toho Waylandu můžete pustit tu aplikaci a ta je vykreslovaná nad X-kama, to konkrétní okno. Takže třeba v té Fedoře a na GNOME to funguje opravdu pěkně, de facto nepoznáte rozdíl. A v některých těch corner casech potom, jo, třeba věci, které už ty X-ka dneska nepodporují, tak tam třeba ten rozdíl poznáte, ale jinak prostě nepoznáte ten rozdíl, co běží na čem. Pak ještě, jak jsem říkal, že to není jak kopie jedna ku jedné, tak ty zásadní rozdíly, kromě toho, že teda X-ka jsou nějaká komponenta v tom systému, opravdu jako server, zatímco ten Wayland, to je fakt ten protokol, což ta definice té komunikace. Tak ještě, co jsou zásadní rozdíly v té architektuře, takže v tom Waylandu je ten display server, což je věc, která de facto zprostředkovává tu komunikaci, to znamená vstupy, výstupy z těch klientů, že když něco píšete na klávesnici, tak to prostě teče přes ten display server, který to předává prostě tomu příslušnému klientovi zase nazpátek. A na tom Waylandu to je kombinované do jednoho s tím composition managerem, který zase prostě se stará o to vykreslování. To znamená, on dá tomu klientovi nějaký buffer, tady máš okno a do něho si prostě vykreslí obsah. To je věc, která dřív byla v těch X-kách taky společně, ale jak se ty X-ka v posledních letech prostě vykuchávaly, ovladače se přesunuly do kernelu, tak zase třeba ten kompozitor se přesunul vně, takže na GNOME jste měli mater, na KDčkách jste měli Kavin a ten právě řešil tu kompozici, zatímco ty X-ka se čím dál časy stávaly jenom tím display serverem. Nicméně ve Waylandu to je zase všechno v jednom. Co tam ještě rozdíl je v tieringu, možná na X-kách jste si mohli všimnout, že občas prostě, když máte jako hodně pohybu, hodně událostí na té obrazovce, tak se vám může stát, že prostě tam máte takové artefakty různé. A to je z důvodu toho, že ty eventy, které chodí přes ty XK, nemají jako přesně danou časovou posloupnost. Takže se může stát, že prostě ten server, no, ten kompozitor to vykreslí jinak, než to třeba ti klienti chtěli, nebo v jakém pořadí to ty klienti poslali.
ten Wayland je vlastně z návrhu tier list, to znamená jakýkoliv pokyn má prostě přesně danou časovou značku a ty jednotlivé třeba překreslení a tak dále jsou jasně seřazené. Co je, že zásadní rozdíl další je v tom, že na Waylandu máte izolaci vstupu a výstupu jednotlivých oken nebo klientů. Což je obrovská bezpečnostní výhoda a nevýhoda samozřejmě těch X-ek, že přes X-ka cokoliv teče za informace, třeba vypíšete na klávesnici, tak jakýkoliv ten klient, který je připojit, třeba píšete něco do Firefoxu, ale jakýkoliv klient, který je připojený k těm X-kám, může tady tyto vstupy odchytávat. Takže jednoduché je prostě spustit na pozadí nějaký keylogger, který prostě bude třeba zaznamenávat, že třeba co vyplňujete za heslo do internetového bankovnictví. To s tím Waylandem není možné, tam prostě to vidí jenom ten klient, kterému to ty vstupy patří. A další rozdíl je v té síťové transparentnosti. X-ka vlastně mají tu možnost, že můžete vlastně posílat ty instrukce po síti a pustit si třeba toho klienta prostě ten vykreslit si ho na nějaké jiné mašině a tak dále. To ten Wayland neumí, oni se to snaží říká, že prostě Wayland jako protokol je na to lokální vykreslování, když někdo ze Samsungu udělal nějaký proof of concept, že posílal prostě ty Wayland instrukce po síti, říkal, že to fungovalo docela pěkně, nicméně na to navržené není. Co se týče třeba vzdálené obrazovky a tak dále, tak se prostě počítá s tím, že někde nad tím kompozitorem bude nějaký server třeba, který bude podporovat VNC, RDP a tak dále, bude prostě dostávat od toho kompozitoru, od toho display serveru ty bitmapy, které může zpracovat, někam prostě posílat, můžou si předávat ty vstupy. Nicméně moc se nepočítá s tím, že by jako ten Wayland samotný byl nějak síťově transparentní a mohl prostě posílat ty instrukce fungovat po síti. Co se ještě týče, to byly rozdíly, jaké jsou teda výhody třeba další toho Waylandu. Ještě výrazně jednodušší kód, když vezmete XORG jako celý ten projekt, ono není úplně jako srovnání jedna ku jedné, ale byste viděli třeba v těch řádech, kde se pohybují to množství toho kódu, tak XORG má 3,3 milionu řádek kódu, ten projekt. Kavin, což je vlastně kompozitor v KDčkách, tak má 160 řádků kódu a ten Weston, takový ten jednoduchý referenční kompozitor má 92 000 řádků kódu. Když si k tomu teda ještě připočítáte tu implementaci toho Wayland protokolu, té knihovny, která má asi 250 000 řádků, tak se prostě pořád dostanete do nějakého 500 000 řádků kódu oproti tomu XORGu, který má 3,3. A to ten XORG, říkám, byl ještě hodně zredukovaný, prostě některé ty části se z něho úplně vykuchaly. Takže dřív byl ještě větší. Vlastně jeden z těch důvodů, proč ten Wayland vznikl, že vlastně ti vývojáři toho XORGu po těch 25 letech vývoje naznali, že to už se prostě dál nedá vyvíjet. Těch lidí, kteří se v tom kódu dokáží zorientovat, je hrozně málo, to byste vlastně spočítali na prstech dvou rukou pomalu. Byli to sami ti vývojáři toho XORGu, kteří s tím Waylandem přišli. A taky to nejvíc propagují. Tak jsem zmiňoval tu bezpečnost, tam je tam zásadní ta izolace těch vstupů a výstupů pro ty jednotlivé klienty. To ty X-ka, oni nějaký ten control systém v této oblasti tam mají, ale je tak prostě komplikovaný, že žádná distribuce to jako v reálu nepoužívá. Pak velká výhoda je podpora High DPI, ono to samozřejmě High DPI jde podporovat i na X-kách, jo, že to prostě dokáže škálovat a tak dále. Ty X-ka už mají trošku problémy s věcma, jako když máte třeba DPI, které je třeba standardní, řekněme 100, pak máte nějaký High DPI monitor, je třeba tady tento z 250. A když si přetáhnete okno z jednoho na druhé, tak prostě ten Wayland, na tom Waylandu vám to dokáže
automaticky přeškálovat, takže vždycky máte prostě to okno stejně, zhruba stejně velké, stejně čitelné, to ty X-ka dneska už neumí. Teoreticky by to mohli umět, nicméně ta implementace toho by byla tak náročná, že už to nikdo ani nechce dělat. Pak ještě je ta podpora těch duálních grafických karet, opět je to jedna z věcí, kde i ty X-ka jakž jsou schopné to podporovat. Se nedá říct, že by prostě, když máte mašinu, kde máte dvě grafické karty, že ty X-ka by si s tím vůbec neporadili. Nicméně, jak se bavíme s těma výrobcema toho hardwareu, ať to je třeba Dell, Lenovo a tak dále, tak teď, co budou přicházet ty další generace těch notebooků na trh, tak ne, že by třeba ty duální grafiky byla nějaká moda, která odezní, ale naopak ta architektura toho notebooku už bude udělaná tak, že ty dvě karty tam budou tak provázané, že bude ten systém bude muset být schopný prostě dynamicky přenášet ty výstupy přes různé grafické karty. A to bude docela dost, když jsme se o tom bavili s lidmi, kteří u nás dělají ty grafické ovladače a celý ten grafický stack, tak říkali, že to bude docela dost náročné udělat na tom Waylandu. A prakticky nemožné to udělat na těch X-kách. Každopádně nemáme zdroje na to, aby jsme to udělali na obou. Takže se to prostě bude dělat na tom Waylandu a na X-kách prostě toto, když si koupíte za nějaké třeba dva roky notebook, který to takovou architekturu bude mít, tak na těch X-kách už bude jako těžko fungovat. Už třeba, když si připojíte do HDMI nějaký výstup, tak prostě vám to třeba ten výstup nebude fungovat z tohoto důvodu. Co se týče výkonu, hodně lidí se ptá třeba na výkon. Ty výsledky jsou nějaké smíšené, ono na ten výkon se zatím velice nikdo nezaměřil, spíš se řeší ta funkcionalita, aby to bylo bezproblémové a tak dále. Já si ani nemyslím, že by nějak teoreticky ten výkon měl vzrůst, protože dneska už to stejnak ty klienti vykreslovali třeba ty okna přes ten kompozitor, ten TXK většinou fungují spíš vyloženě jenom na to posílání vstupu, výstupu a tak dále, což je takové věci, které většinou nejsou ten výkonnostní bottleneck. Jsou lidi, kteří říkají, to mají prostě rychlejší, říkají lidi, já si myslím, že v průměru to bude tak zhruba na tom výkonu těch X-ek. Teď bych řekl, tam nějaký vyloženě obecný nárůst výkonu není. Trošku na tom, pokud ty aplikace běží na tom X-Waylandu, tak tam je naopak určitá ztráta, tím, že vlastně tam máte jak kdyby jednu vrstvu navíc, ale ta ztráta je prostě v řádu několika procent, to prostě reálně nemáte šanci poznat. Pak ještě dlouhou dobu tady byl konkurent Waylandu, ještě vlastně před nějakýma dvouma měsícema, kde existovalo vlastně takové schizma. Vlastně byl Wayland a před nějakýma asi 5 lety přišel Canonical s Mirem, že prostě oni budou dělat Mir jako nástupce těch X-ek. A bylo to hodně kontroverzní, kritizované, že de facto k tomu neměli jako technický důvod a že to bude prostě tříštit tu platformu. Ten Wayland sice, teda ten Mir měl sice nějakou třeba podporu v těch frameworkcích a tak dále, nicméně mimo ten Canonical se do toho vývoje nikdo jiný nezapojil, všechny ty ostatní firmy i ty distribuce byly kolem toho Waylandu, víceméně se to vyřešilo tím, že došli k tomu, že to asi není dál udržitelné, včetně toho jejich desktopu. Takže před těma dvěma měsícima s tím skončili, s tím, že to budou používat jenom v nějakých prostě jednoučelových IoT projektech, když už to mají k dispozici, ale ten vývoj se de facto zastavil. Ten rozdíl v tom je, že ten Mir je přece jenom podobnější těm X-kám, že to není jenom nějaký protokol, ale je to fakt jako display server, nějaká svědectva v tom stacku. Používá místo, aby ta komunikace byla definovaná protokolem, tak je definovaná API, to znamená, ti klienti mají nějaké API, přes které můžou komunikovat s tím display serverem. Byl převážně napsaný v C++, Wayland ten je napsaný v C. Rozdíl je v těch licencích, zatímco ten Wayland má permisivní licenci, ten
Mir má GPL 3, ale museli jste tam podepsat contribution agreement, kdy jste de facto dávali výhradní právo od Canoniclu, který to mohl přelicencovat na cokoliv. Což bylo takové trošku disproporční, zatímco u toho MIT license to může přelicencovat kdokoliv, na cokoliv. U toho GPL 3 s tou contribution agreement to mohou dělat jenom Canonical. Což byla taky věc, která byla hodně kritizovaná. A co teda desktop na Wayland? Jak jsem říkal, ten samotný protokol, to taky často slýchám, že jako Wayland de facto není připravený. A on jako Wayland, ten protokol a ta knihovna prostě připravený jsou už několik roků. Jak jsem říkal, ta stabilní verze vyšla před nějakýma 5 lety. Tedy samozřejmě o to, aby se na ten Wayland připravil celý ten ekosystém kolem toho. To znamená ty frameworky, v kterých ty aplikace jsou napsané, ty kompozitory a tak dále. Co se týče těch frameworků, tak víceméně všechny ty velké, to znamená GTK 3, QT 5, ELF, to jsou ty knihovny, které se používají v Enlightenment, SDL, to se používá na hry, Clutter, ty jsou plně portované na Wayland už nějakou dobu, fungují s tím Waylandem pěkně. Co se týče prostředí, GNOME, prostě používám GNOME na Waylandu už asi rok a hlavně v poslední době už jsou to fakt jako drobnosti, že už to prostě funguje de facto stejně jako na těch X-kách, nehledě na to, že my teď už máme v politiku Wayland First, takže pokud se dělají nějaké nové věci nebo jsou priority, co se týče opravování chyb, tak už se to řeší spíš na tom Waylandu než na těch X-kách. Takže postupně věci začínají fungovat na tom Waylandu líp než na těch X-kách. Jo, ta KDE Plasma je přece jenom nějaký čas za těma GNOME pozadu, nicméně teď v těch 5 desítkách už to na Waylandu běží docela rozumně. Ten Enlightenment, s tím já osobně nemám nějakou zkušenost, oni tvrdí už asi 2 roky, že mají jako plnou podporu Waylandu, nevím, jak to funguje v praxi, jestli to tak je nebo ne. Co se týče té strany těch aplikací, tak z těch velkých aplikací třeba LibreOffice bylo plně portované už asi 2 verze dozadu, na tom jsme pracovali my. Z těch videopřehrávačů je to třeba ten Totem z GNOME, nebo MPV, což je fork mPlayeru 2, což je fork mPlayeru. A dneska to je asi z těch 3 nejpopulárnější. VLCčko je nějakým způsobem podporuje ten Wayland, ale funguje na něm opravdu špatně. Už byl třeba ve Fedoře problém, protože to pokud jsme tam poslali nějaké ty patchy, tak to VLCčko za každou cenu chtělo běžet nativně na tom Waylandu, když to pořádně neumělo, místo aby se pustilo na tom X-Waylandu. Takže tam to ještě pořád není ideální. Co se týče prohlížečů, tak plně portované je to Epiphany z GNOME, které běží na WebKit GTK. Firefox, my máme, Firefox je hodně blízko, my teď máme testovací buildy, které můžete najít třeba v Cooperu, nebo máme i ten Flatpak repozitář, kde si můžete nainstalovat Firefox, který běží nativně na Waylandu a už to funguje, si myslím, docela rozumně. To Chromium se taky docela posouvá, případně potom z toho bude vycházet i Chrome. Tam na tom dělá firma, ne přímo Google, ale dělá na tom firma Igalia, po které to vyžadují prostě nějací zákazníci. A co se týče dalších aplikací, tak de facto dneska všechny ty aplikace v GNOME běží nativně na Waylandu. Dá se říct, téměř všechny aplikace pro KDE, které jsou napsané v QT 5, tak taky běží. Bohužel, pokud ta aplikace je napsaná v nějaké té starší verzi, to znamená QT 4 nebo GTK 2, tak tyto frameworky ten Wayland nepodporují a asi nikdy podporovat nebudou. Takže ta aplikace, pokud se nepřepíšou do těch novějších verzí, tak prostě poběží už takhle na tom X-Waylandu. Pak tady je samozřejmě ještě řada věcí, které nefungují, takže pokud vás třeba zajímá, co konkrétně v GNOME na Waylandu, co ještě nefunguje, takové, co je taky kontroverzní, spouštění aplikací z terminálu pod routem, ne, že by to byl nějaký zásadní jako problém technický, ale prostě vývojáři
považují pouštění celých aplikací pod routem za špatný přístup a nechtějí tady toto de facto implementovat na tom Waylandu. Říkají, ta aplikace by měla spolupracovat s nějakým polkitem, říkat si o ty privilegovaná práva akorát v momentě pro nějakou konkrétní operaci, kdy to potřebuje. Když celá aplikace běží pod routem, tak je to prostě bezpečnostní problém. Další věci je, a to já si myslím, že je úplně největší problém, co my slyšíme od uživatelů, je snímání obrazovky z aplikací. Takže když si chcete třeba natáčet video obrazovky, když si chcete udělat snímek obrazovky, to jsou věci, které v GNOME na Waylandu fungují. Ta aplikace se může přes Dbus API zeptat Matteru jako kompozitoru, dívej se, dej mi tady prostě bitmapu obrazovky a ten kompozitor ji to může dát. Ale na ty, taková většina tady těch screenshotovacích aplikací, nebo případně to může být i třeba, když si chcete nazdílet obrazovku, anebo prostě máte nějaký Skype nebo cokoliv, kde chcete prostě ostatním ukázat něco, co děláte na obrazovce, tak používají to tradiční X-kové API, které prostě na tom Waylandu nefunguje. Takže tady jde o to, aby prostě ti klienti to postupně přepsali do toho nového API. Existují už nějaké aplikace jak na nahrávání, tak na snímkování, případně v GNOME ten výchozí snímkovač prostě funguje taky těch obrazovek, ale prostě takové ty známé aplikace jako Shutter a tak prostě nefungují. Je to vlastně dané tím, že ta aplikace samotná nemá jak kdyby sama od sebe přístup k těm ostatním zdrojům. Ona si může maximálně na tom Waylandu udělat screenshot toho svého okna, pokud nedostane povolení od toho kompozitoru přes to Dbus API. Další věc, která ještě 100% nefunguje, je takové to odchytávání klávesnice, když máte puštěného nějakého třeba nějakou virtuální mašinu, tam máte nějaké systémové zkratky, které chcete, aby se aplikovaly v tom hostovaném systému a ne v tom, takže de facto to okno toho virtualizačního nástroje si musí jak kdyby tady toto odchytit, což zatím taky není moc podporované. Další, což je spíš pro ty pokročilejší uživatele, že to GNOME na Waylandu, ta sešna nespracovává bash profile a profile, takže pokud tam máte třeba naskriptované nějaké skripty, které vám něco pouští, tak to taky momentálně funguje. Co se občas stává je, že se může sekat kurzor při velkém zatížení počítače, to se z vlastní zkušenosti, to je opravdu jako ve výjimečných případech, kdy prostě jako třeba disk jede naplno a tak dále, CPUčka jsou nahoře. Nicméně tím, že ten kurzor běží vlastně ve stejném procesu, jak zbytek toho desktopu, místo aby byl třeba jako prioritizovaný, tak samozřejmě, když se vám nakousne ten desktop samotný, tak se vám kousne i ten kurzor, na kterém to jde nejvíc vidět. Takže to je taky taková nepříjemnost, i když se vyskytuje fakt, dle mých zkušeností, velmi výjimečně. Pořádně ještě není zpracovaná ani přístupnost, to znamená pro lidi, kteří mají nějaké třeba problémy se zrakem a tak dále, čtečky, obrazovky, zatímco ještě není dotažené na takovou úrovni, jak na těch X-kách. Není tam ani žádný manažer pro clipboard, takže když vy si něco skopírujete z nějaké aplikace, tu aplikaci zavřete, tak prostě to, co jste si skopírovali, tak z toho zmizí, což tak může být pro některé nepříjemnost. Na těch GNOME, což vydám čím dál méně častěji, že pokud máte víc monitorů, tak občas se stává, že některé prvky se nevykreslí úplně tam, kde mají. Nevím přesně, co to je za problém, ale máte třeba nějaké pop-up menu, které se posune prostě o pár centimetrů vedle. Děje se to jenom pokud těch monitorů máte několik. A co je ještě takové docela nepříjemné, že možná jste používání GNOME Shellu nebo GNOME na X-kách byli zvyklí, že když vám ten GNOME Shell samotný crashne, tak ty X-ka jsou pořád schopné podržet tu sessionu, to znamená, že vám podrží ty klienty a tak dále, takže jediné, co se stane, že vám vlastně problikne ta obrazovka a ten GNOME Shell se zase nahodí se všema těma oknama a tak dále, což bohužel na tom Waylandu už nefunguje v momentě, kdy tam nemáte ty X-ka. Vlastně GNOME Shell, Matter běží ve stejném procesu,
Takže pokud vám zhučí Gnome Shell, tak vám zhučí prostě i ten kompozitor, i ten display server. Vlastně není tam nic, co by dokázalo tu sešnu, takže stává se to zase výjimečně, nicméně pokud třeba v Gnome Shellu jsou nějaké rozšíření, které to crashují, tak fakt ten dopad na to uživatele je mnohem větší, než byl předtím. A pak ještě, co my řešíme, tak je ta Qt GTK integrace. Třeba Wayland ve výchozím stavu používá client-side deklarace. Vlastně máte dva způsoby, jak vykreslovat dekorace oken. Buď to řeší ten display, nebo ten kompozitor, který prostě každému tomu oknu vykreslí stejný rámeček. Nicméně třeba ten Wayland to dělá zase tak, řekne, tady máš prostě jako rámeček, kde si vykreslí celé to okno se vším. A mi je úplně jedno, co si tam vykreslíš. Jestli si tam vykreslíš nějakou dekoraci, nevykreslíš to už je prostě na té aplikaci. Nicméně s tím třeba nesouhlasí lidi z KDE, takže v KDE zase prostě tvrdě razí tu server-side vykreslování, kdy to vždycky dělá prostě ten server. A může samozřejmě dojít k nějakým problémům, kdy vy si pustíte třeba v GNOME, které se spolehá na tu client-side dekoraci, jestli to udělají prostě ti klienti, pustíte si KDE aplikaci a najednou na těch X-kách, ty X-ka pořád, když ten klient to neudělá, tak to tam prostě nějak vykreslí s tím kompozitorem, s tím matem. Na těch už to tak není, tam už by to, ta aplikace třeba pokud sama se nechce starat o to vykreslování těch dekorací, tak to za ní může udělat ten framework. Může to za ní udělat buď GTKčko nebo QTčko, které prostě to vykreslí za něho. Tam třeba stačí tomu dát jako jeden povel. Problém je v tom, že na těch QTčkách to prostě vezne minimálně ve Fedoře prostě nějaký opravdu defaultní vzhled přímo v klasických QTčkách, no přímo v QTčkách, vůbec to nezapadá do prostředí a tak dále. Takže s tímto my musíme taky pracovat a budeme to implementovat přes tu Qt Gnome Platform, což je takový nástroj, který se stará o tu integraci i třeba o to, aby ty Qt aplikace v tom Gnome měly stejné nastavení, pokud možno stejný vzhled, to témátko podobné tomu. A stará se o tu synchronizaci těch jednotlivých vzhledů a nastavení. Takže budeme dělat i vlastně tady toto, takže když ta aplikace si nechce tu dekoraci vykreslit sama, tak se prostě Qt zavolá to Qt Gnome Platform a to vezne prostě tu dekoraci, která se používá v Gnome a ta se do toho vykreslí, aby prostě ten vzhled těch aplikací byl pokud možno nejjednotnější. Co se ještě týče ovladačů grafických karet, tak open source ovladače, ten Wayland, no, fungují s Waylandem úplně všechny, ať používáte Intel, Nivo, Radeon, případně teď to AMD GPU, taky vlastně funguje ten nejnovější AMD ovladač s Waylandem. Co se týče Nvidia, tak oni to nějak podporovali jako od verze 3.64. Tam byl zásadní problém v tom, že oni se nezhodli na tom s těma ostatníma vývojářema těch ovladačů od toho grafického stacku, jestli se mají používat ty EGL streams anebo ne. Doteďka to není vyřešené. Gnome na Waylandu, minimálně ve Fedoře 25 by s těma ovladačema, respektive 26, která ještě nevyšla, která teď v bytě, by měly s těma ovladačima fungovat, ale to jenom kvůli tomu, že jsme tam přidali patch, který vlastně umí pracovat i s tou implementací, kterou si udělala Nvidia. A prostě bude se čekat na to, až se Nvidia s ostatníma vývojářema dohodnou, jak se to teda má dělat. Protože už to trvá měsíce a ještě se nedohodli. Co se týče třeba firem a tak dále, které do toho Waylandu přispívají, tak jsme to samozřejmě my Red Hat, ale ani bych si neřekl, že bychom byli ta největší firma, dlouho do toho byl největším jak kdyby investorem do toho Waylandu Intel.
teď do toho hodně začíná investovat Samsung, který to používá v těch zařízeních Tizen, takže já tady mám třeba hodinky s Tizenem, takže z největší pravděpodobností v tom Wayland běží taky. Hodně do toho přispívá taky Collabora, což je taková konzultantská firma, která dělá věci na zakázku a hodně klientů podporu Wellandu pro mě vyžaduje. Jak jsem zmiňoval, Jola, ta dělá ten telefon, dělala i tablet, na kterém taky byl vlastně Wayland. A pak ještě to sdružení Genivy, což je sdružení firm, které dělají software pro automotive. Takže dneska ten Wayland najdete i v některých, já to mám na dalším slajdu, kde všude můžete ten Wayland dneska najít, tak je to ten Yola Phone, Yola Tablet, zařízení s Tizenem, takže ty hodinky dírek ty ještě tak známé nejsou, ale pokud máte třeba Smart TV, na které je Tizen, tak z největší pravděpodobností to taky běží na tom, na Waylandu. A pak je to pravděpodobně i v nějakých autech, když já vlastně nemám jako informace o tom, v jakých, právě díky tomu Genivy. A to je z mé strany všechno. Tady ještě tak, pokud byste vás napadlo ještě něco potom, tak můžete tady případně kontaktovat. Případně mám ještě blogy, kde často píšu o tom, co třeba děláme, spíš na tom anglickém, než na tom českém. Máte nějaké otázky na závěr? Se všichni těší na oběd? A nebo jsem řekl... Jo, takže jakým způsobem ty hybridní grafiky budou ovlivněné tady tím Waylandem. No víceméně nedá se říct, že by ten Wayland samotný byl nějaká klíčová část, která by jako umožňovala ty hybridní grafiky podporovat, ale je to tím, jak třeba tady ty týmy, co dělají na těch grafických věcech, mají omezené zdroje, tak se prostě jako dohodlo, řeklo se, Wayland to je budoucnost, že pokud my budeme dělat jakoukoliv novou podporu, která není triviální, tak ji prostě budeme dělat už jenom pro ten Wayland. Kde to je za prvé jednodušší a za druhé, jak jsem říkal, je to věc, která by tady měla být x dalších roků, zatímco ty xka prostě dobíhají. A co se týče jako té podpory, bohužel ten Linux tady v tomto je prostě takový rok, dva pozadu. My jsme to začali rozumně podporovat až ve Fedoře 25, kde už to funguje docela dobře. A mě třeba největší, co byl problém, co donedávna nefungovalo, když vy vlastně máte třeba externí Nvidia grafiku a Intel, tak ty ovladače od Intelu jsou open source. A třeba na tu Nvidia, abyste měli nějaký výkon, tak chcete mít tu uzavřenou. Jenomže každá má, Intel používá MESU jako implementaci OpenGL a Nvidia používá tu jejich vlastní. A když vy ten ovladač napíšete, tak se prostě natvrdo přepíšou ty cesty a vy vlastně nemůžete ten Intel používat. Takže co my jsme tam, co byla třeba klíčová věc, kterou jsme tam museli přidat, tak je nějaký ten GL dispatch, který je schopný prostě provozovat dvě různé implementace OpenGL zároveň. Což prostě nefungovalo až do nějakého přelomu tohoto roku. No ale jak říkám, ten Wayland není vyloženě, že by to bylo něco, co by to nějak šíleně jako umožnilo, on to nějakým způsobem zjednodušuje o co si přece jenom. Ale jsem to zmiňoval především z toho důvodu, že prostě pokud člověk tady ten nový hardware chce rozumně provozovat, tak prostě do budoucna za rok, za dva, za tři jiná cesta než ten Wayland nebude. Ty X-ka prostě tu architekturou to hodně zkomplikují a hlavně na to už nebudou ani zdroje se na to zaměřovat. Takže dneska fakt
TX-ka samozřejmě na nějakých běžných počítačích a tak dále, to tady bude ještě dalších 10 let, protože ten ekosystém má obrovskou setrvačnost. No prostě tak to je, ale postupně budou prostě hlavně na těch nových počítačích a s těma hybridníma grafikama, tak prostě tím Waylandem asi vytlačený docela rychle. Takže tak nějak to ovlivní. Jo, ta podpora, oni to budou, ten... rozhodně se tam o tom jako diskutuje, tam je zájem z obou stran, jo. Ta Nvidia prostě od začátku řekla, že oni to dokonce i mají někde, snad jak AMD, tak Nvidia, prostě ty oficiálně podporované platformy na Linuxu, tak měli XK, ty prostě se ještě hodně dlouho nezahodí, prostě jsou, jak říkám, velká setrvačnost, pak tam byl ten Wayland, a byl tam i ten Mir. Ten Mir ten vlastně skončil, takže de facto jediná ta nová věc je ten Wayland. A oni to prostě jako chtějí podporovat a budou to podporovat, tak jde o to, aby se prostě domluvili na tom, jak se to implementuje. Což zatím, já jsem docela optimista, takže já doufám, že se brzo domluví. A zatím to nějak... Mělo by to fungovat už teď, akorát prostě hold, my tam musíme mít takový nesystémový patch a není to jako moc pěkné, no, že by se prostě měli by se domluvit na jednom řešení, ale možná, že budou nějaký čas fungovat prostě tady ty dvě, těžko říct. Ještě nějaký dotaz? Tak, jestli to je všechno, tak vám děkuju za pozornost.